Ty náprstková muzea, kde právě proběhl křest knihy Emil Holub, cestovatel, etnograf i sběratel. Já sedím s autorem této velice zajímavé knížky, panem doktorem Martinem Šámalem, a ten křest byl stejně tak zajímavý, jako je ta zajímavá knížka, bylo to velice příjemné. Jaký jste měl pocit, pane doktore, z toho křtu? Tak asi nejvýstižnější slovo by bylo slavnostní. Vážení kolegové a příteli, my jako zástupci cestovatelů, vědců, etnografů a také obyvatel jižní Afriky jsme vám přišli složit hold za to, že jste tak výjimečným způsobem připomněl našeho největšího českého cestovatele. Doktor Emil Holub nebyl jen lékař, znalec lučby a přírodospitu, ale byl to také vlastenec a svými sbírkami chtěl povznést náš národ na světovou úroveň. A jako poděkování, že jste tuto osobnost připomněl touto publikací, jsme vám přinesli několik skromných darů. Jsou to jednak tyto excelentní exempláře. Opět Helobatus columbanus. A také tato velmi vzácná váška, až ulovená na sever od Zambezi. O Donate Emiliensis, tyto dosud vědě zcela neznámé druhy jsme si dovolili pojmenovat po našem slavném rodákovi, kterého vy jste tak výjimečně připomněl. Dovolte, abych vám ještě v neposlední řadě za vaše zásluhy o připomínku českých cestovatelů a Emila Holuba zvláště věnovali tento diamantový řád bílého slona. Samozřejmě. Je zatím spousta práce a tohle to je takové už příjemné a skutečně velmi, velmi slavnostní a milé. A jak vy jste se vlastně dostal k osobnosti Emila Holuba? Jste sám cestovatel? Ne, cestovatel v tom smyslu, jak Emil Holub, tak určitě nejsem. Já jsem spíš tak turista, ale rozhodně ne cestovatel. A k Holubovi jsem se dostal jednoduše. Já jsem v roce 2008 nastoupil do Náprstkova muzea jako archivář a vlastně jedna z nejvýznamnějších a nejkomplexnějších osobních pozůstalostí je právě pozůstalost cestovatele Holuba. Ano, vy jste se vydal tak na takovou neprobádanou cestu, že jste začal studovat tyto archiválie a vlastně jste se vrátil k pramenům a na základě těchto pramenných studií jste napsal tuto knihu. Takže se vám podařilo Emila Holuba demitizovat a dosti maximálně, bych řekl, objektivně popsat tuto osobnost. V čem si myslíte, že spočívá význam Emila Holuba? Hodnotit význam Emila Holuba můžeme v několika rovinách. Samozřejmě má veliké zásluhy pro určité části Afriky, které prostě dokumentoval, které popsal. A nelze mu upřít, že v některých částech byl skutečně prvním Evropanem, který je navštívil. Já osobně si ale myslím, že možná ten největší význam Emila Holuba spočívá v tom, že jak on velmi toužil objevovat neznámá území, že vlastně on tu Afriku skutečně objevil pro to naše prostředí, že zprostředkoval Afriku nejen české, ale také rakouské veřejnosti a přiblížil ji velmi komplexním způsobem. Nejenže do těch zemí vyjel, že posílal různé články, cestovní fejetony, ale zpracoval ty své cesty v podobě cestopisů, které do té doby nesnesly srovnání s zahraniční produkcí. On říká se, že ty jeho cestopisy byl první moderní český cestopis.
Ale tím ta jeho prezentace Afriky neskončila. On přivezl ohromné množství sbírek a dokázal uspořádat několik velmi, velmi rozsáhlých výstav. Ty nejvýznamnější byly potom začátkem 90. let. Dneska bychom řekli možná takové megalomanské projekty, ale samozřejmě běžný člověk, který navštívil takovou výstavu, tak dostal velmi zajímavý a velmi komplexní pohled na Jižní Afriku. Emil Houlup byl lékař a jak ho napadlo vydat se do Afriky, to nebylo asi zrovna moc obvyklé před více než 100 lety na konci 19. století. Nebylo to příliš obvyklé a vlastně my nevíme přesně, kde se v Holubovi vzalo ta tendence cestovat do Afriky. O tom už jsem mluvil také na tom křtu, že právě si pomáháme různými legendami a mýty, ale můžeme vnímat ty jeho africké cesty jako svým způsobem pokračování té jeho předcházející vědecké činnosti. On se zabýval hodně archeologií, přírodními vědami a víme, že byl velmi ctižádostivý člověk a vlastně krátce po své promoci se vydává na svou první cestu do Afriky. Byť nebyl na to připraven nebo neměl za sebou nějakou rozsáhlou přípravu, ale přesto se snažil i vlastně ty své cesty tak vnímal jako vědecký podnik, jako výzkumné cesty. Emil Holub se vydal dvakrát do Afriky a prožil tam celkem 11 let. Jaké to bylo tenkrát vydat se do Afriky? Šel na vlak, koupil si jízdenku? Jak se vlastně dalo do Afriky na konci 19. století cestovat? No tak cestovalo se tam poměrně obtížněji, než by bylo asi dnes. V podstatě tady na dnešním Masarykově nádraží nastoupil do vlaku. Odtud přejel přes západní Evropu, v Rotterdamu se nalodil na parník, přeplul do Anglie, tam zase vlakem se dostal z Londýna do Southamptonu, kde se nalodil na parník a čekala ho v podstatě měsíc trvající plavba do kapského města, posléze tedy i Port Elizabeth. Čili už jen ta samotná cesta do Afriky, než vůbec mohl začít provádět nějaké výzkumy, tak byla poměrně svízelná a víme z jeho deníků, že byla také nebezpečná. Dokonce mu několikrát šlo o život a zároveň můžeme k tomu dodat, že vzhledem k tomu, že neměl příliš mnoho finančních prostředků, tak cestoval co nejlevněji. To znamená, nesmíme si představit, že se nalodil na parník na nějaký luxusní parník, cestoval nejlevnější třídou a to cestování skutečně i v pozdějších letech potom na ně občas vzpomínal, že nebylo vůbec jednoduché. Potom přímo v té Africe Holub vlastně se do Afriky dostává na konci toho období, kdy Afrika ještě byla svobodná. Ještě zbývala určitá místa neprobádaná. To vlastně byla taková jeho motivace a možná sen, aby se zasloužil o výzkum a průzkum dosud neprobádaných oblastí Afriky, aby stanul mezi těmi slavnými objeviteli Afriky, jako byly Livingstone a Stanley a podobně. A vlastně první i druhá cesta víceméně probíhaly ještě předtím, než došlo k tomu dělení Afriky, takže on tam zažil skutečně ještě ty kmenové vládce, zažil ten střet toho původního obyvatelstva s evropským, s anglickou správou a samozřejmě
měl na to určitý názor, určitý postoj k tomu a v mnoha ohledech ty postoje, které zastával, byly na tu dobu velice moderní. Velmi zajímavé, velmi moderní. A jaké tam bylo soužití s domorodým obyvatelstvem, jako přijímali? Ty byli také asi možná překvapení, že vidí jiného člověka, že vidí Bělocha, co s tím taky asi třeba stalo poprvé v životě, jak ho přijímali? Tak to mluvíme spíš o té druhé cestě. A on Holub se větší část těch svých cest pohyboval vlastně po už objeveném území. Tam ti Běloši nebyli zase takovou raritou, bych řekl. Samozřejmě na tom území severně od řeky Zambezi, tak tam už byla situace jiná. Tam skutečně byly kmeny, kam přišel a byl prvním Bělochem, který ty končiny navštívil. Ale je třeba říci, že Holub měl velikou výhodu. Podobně jako právě David Livingstone byl povoláním lékař a dokonce sám vzpomíná nebo píše, že mu to v té komunikaci s domorodým obyvatelstvem velmi pomáhalo. V podstatě, když to zjednoduším, ono stačilo vyléčit nějakého toho místního kmenového pohlavára anebo nějakého člena rodiny a buď si tím získal jeho přátelství, jeho přízeň, nebo aspoň si ho zavázal v tom smyslu, že i se ho třeba báli, protože vládnul kouzly, které nikdo neznal. Takže tohle tomu velmi usnadnilo cestu a dokonce ho to vedlo i k myšlence, když potom o své cestě v Praze přednášel, dokonce na sjezdu lékařů, tak uváděl, že ta lékařská profese pro podobné cesty je nejvhodnější. Je to zajímavé, je to trochu paradox. David Livingstone, který sice byl lékař, ale byl také misionář, tak ten kladl důraz na tu christianizaci, tak ten preferoval tu misionářskou činnost a Holub to posunul do té roviny, že nejvhodnějším povoláním pro výzkumníka je právě lékařské povolání. Ano, to má svoji logiku, protože teď, když jede Evropan do Afriky, tak absolvuje spousty očkování a velkou přípravu a tohleto Holub určitě teda neměl možnost, takže asi tím, že byl lékař, takže si asi dokázal i sám pomoct a takovéto nemoci překonat. Já, jestli mohu k tomu říci, on se ale Holub choval jako typický lékař, takže na vlastní neduhy a k vlastnímu tělu se nechoval tak, jak by bylo vhodné a mnohdy také neměl zkrátka účinné protilátky nebo účinné prostředky na léčení těch prvních příznaků. A to byl také důvod, proč vlastně se z těch nemocí nikdy nevyléčil a ty postupně dosáhly už chronického stupně a v podstatě můžeme říci, že na následky nemocí již kořeny sahaly až do té jeho první cesty v těch 70. letech, tak na následky těchto nemocí on nakonec zemřel. No, ale předtím na svých cestách nashromáždil spousty vzácných exponátů, z nich vytvořil unikátní sbírky. To také asi nebylo jednoduché je přivést do Evropy. Nebylo to jednoduché. Bylo to vlastně do té doby naprosto nevídané množství sbírek, které nashromáždil. Jak co do počtu, tak co do rozmanitosti. Holub měl velice široké spektrum zájmů, takže on nezbíral jenom etnografika, nelovil jenom savce a podobně, ale zabýval se i sběrem rostlin, sběrem hub, sbíral různé druhy dřevin, věnoval se dokonce i v Africe archeologii, to znamená, to jeho pole působnosti bylo velice široké a ta doprava sbírek do Čech byla poměrně složitá a především nákladná. Byl to také důvod, proč se často oddaloval ten jeho návrat do Evropy,
protože zkrátka se mu nedařilo získat prostředky na přepravu svých sbírek. Ano, a jaký, z jakých řad se tenkrát rekrutovali sponzoři? Kdo to byl? Byly to firmy nebo nějaké státní zařízení? No, v případě Emila Holuba v podstatě většinu nákladů všech jeho cest, a nejen cest, ale i podniků, protože třeba ty výstavy, o kterých jsem mluvil, tak ty byly nákladnější než ty jeho cesty, tak si v podstatě hradil sám z vlastních prostředků. Samozřejmě získal různé podpory, nechci říct dotace, ale zkrátka víme, že byl v určité přízni u císařského dvora, podporoval ho finančně císař František Josef I. Můžeme říci, že se císařovým synem Rudolfem je pojilo minimálně odborné přátelství, oba se zabývali ornitologií, ale přesto přeze všechno naprostá většina nákladů, které Holub vynaložil na své cesty nebo na prezentaci toho, co vlastně z té Afriky vydobil, co přivezl, tak naprosto většinu si hradil sám z vlastních prostředků. Jeho sbírky jsou teď rozmístěny v mnoha evropských muzeích. Co zůstalo u nás doma? Tak třeba tady u nás v Náprstkově muzeu máme, můžeme říct, druhou nejvýznamnější sbírku etnografik právě z těch holubovských sbírek. V Národním muzeu je několik exponátů zoologických. Víme o tom, že se dochovaly i některé jeho herbáře, a takový neznámý osud je zatím té jeho archeologické sbírky, ale samozřejmě v porovnání s tím, co prezentoval na těch výstavách, tak tady jsou jenom marginálie. Neplatí to úplně o té etnografické sbírce, protože Holub sbíral řadu věcí v multiplikátech a v podstatě my tady máme, můžeme říct, reprezentativní a ucelený soubor etnografik, který je srovnatelný s těmi ostatními muzeji. Jestliže jsem říkal, že je to druhá nejvýznamnější sbírka, tak ta významnější je akorát ve Vídni, a to proto, že do Vídně prodal svoji sbírku Sanských rytin. To je velmi, velmi cenná, velmi hodnotná záležitost, vlastně pozůstatek činnosti původních obyvatel Afriky. Pane doktore, vaše knížka je novinkou na našem knižním trhu a už budila zaslouženou pozornost, takže já myslím, že si své čtenáře najde. Přeji vám, aby se vám dařilo nejen ve vašem vědecké práci, ale i v vaší spisovatelské činnosti. Děkuji. A budeme se těšit na vaši další úspěšnou knížku. Já moc krát děkuji.